Michal vám zatancuje. Hvězdy. Jo, jdeme na to, pojďme. Tu jsme na pódiu, keď vidíte. A tu jsou diváky, ale nevidno ich. Tak ale to bude jako ticho. Čauky. A teraz buďte ticho, hej. Těšíte se na koncert? Ano! Tak jdeme na to, jo. No, jdeme na to. Ne, dáme si tajno. Konkurs jsme dnes vyhráli. Jo, cesty jsme měli. Takže jste s nami. Karty rozdali. Jo. Rychlosti světla. Čeká nás půl vesmíre. Jo, planety hvězdy budou naším harmírem. Jo, dúfam, že mají tak kostutu a tančíren. Tak tom? Hej, tanec naší. A to budeš naši pomoci tam. je plný. Tak pojďte všichni. Jedním okem koukám, oknem uformuje volá. Špatná zpráva, mléčná dráha, přijde dneska zaspaná. Cesta krutá, kolem mutá, ta je prohraná. Tam se kudy, leďte tu, hradí příšera zelená. A teraz toto ještě ty povíš tam, že já povím fanoušíkom, že těšíte se na koncert a ty zakričíš velmi. Hej? No. Ale tam, Eliška si išla predáčo. Těšíte se... Ale musíš kričať. Těšíte se na koncert? Ano! Tak jdeme... Ano! Ještě jednou? Ano! Tak pojďme na to. Dneska na to těšíš. Eliška, objav se. Čaute! Na staré pány. Čauky! Ahojky! Tak, Dneska sa budeme kus rozprávať. všechno je na ruby, pojďme na to. A doprava. Pojďme tancujeme. Tancujeme. Musím si na všude. Tobě si vychází a to živý sami šepa. Rami úsměvama nese platí. Dobrá nálada všech kouká řádky. Ve školách se dneska neučí. Poštami mečně půjdu do ručí. Naše kočka nice nese Dáva dáva. vypadnúť. Všechno nám byli vtipkačiny, tak jak malí. Psi, kočky, holubky, snad každou chvíli, ty jako my budoucí žít. Ještě nám nikdo jese, nás si podíváme, z toho přeskočí opravdu všem. Dneska je prostě bláznivý den, bláznivý den. A jede! Dneska to je asi kus všetko, Ešte lebo tu nemáme pesničku. Neleta, ticho. Máme tu pesničku, my predsa zpíváme. Neleta. Tak už to stojí i na něho. A co říkám, to jde pro radost. Keď to vtečí, no je všechno horší. Kdy už to... Niky, musím si ísť pre načo zabavu diváci. Dobré. Dobre. Těšíte se na koncert? Ano! Jo, i my taky. Eliško, kryť, lebo to nepočuj. Těšíte se. Čakajte. Těšíte se na koncert. Jak se to poje? Těšíte se na koncert? Ano! Debili. Tak jo, jdeme na to. Jo, objav se. Eliška. Dobre, nechá, aby
budeme koštěch rozprávat, ženy. Ne, v žádném případě. Budeme totiž... Vím, byla spoustu barev. Konec.